hodnotit. Jsou vaši. Tomáši, můžu to slyšet? Skupina hráčů, potom přijde druhá skupina hráčů, takže pokud tam na stole vidíte podpisové karty hráčů, kteří tady ještě nejsou. V posledním týdnu samozřejmě nám to trošku zkomplikoval tady stav, nebo zdravotní stav Tomáše Rosického, když samozřejmě je to den ode dne lepší, ale jak jsem avizoval, v případě, že nebude 100% v pořádku a nezapojí se ještě aktivně do tréninku, tak budeme nominovat Daridu a v tom případě bylo jasné, že musí jeden z hráčů tým opustit. Bohužel pro Dana Pudila to přišlo na něj. Pondělí se bude připravovat v Bratislavě, kde v pátek. Lepší se to každým dnem a dneska jsem se zapojil s klukama na určitý fázi do tréninku, kde to vypadalo dobře, takže všechno je na dobré cestě. Jestli se přeci jen trošku nebojíte zápasové pauzy díky tomu zranění? Trenéři se mu vedli